Vážení zastupitelé, vážení občané města Příbram, vážení hosté, dovolte mi, abych jménem koalice složené ze zastupitelů hnutí ANO a TOP 09 poděkoval při této příležitosti občanům města Příbram, kteří v letošních komunálních volbách umožnili vznik tohoto zcela nového uskupení sil na příbramské radnici. Velice si toho vážíme a cítíme to jako velký závazek do budoucna. Rádi bychom ujistili všechny ty, kteří nás volili, a to i ty, kteří nás nevolili, že nehodláme přispět k ještě většímu znechucení mnohých občanů České republiky politikou. Jsme jenom lidé a proto dozajista budeme i chybovat. Budeme však vždy jednat čestně a v dobré víře a nikdy neučiníme kroky, které by mohly vést k našemu osobnímu obohacení. Hodláme se vůči veřejnosti chovat otevřeně a jako první malý krůček na této cestě netradičně nabízíme zveřejnění koaliční dohody mezi hnutím ANO a TOP 09. Celý text této dohody předáme tisku, pokud samozřejmě projeví zájem. A mě nyní dovolte, abych pronesl úvodní preambuly této ode dneška již tedy veřejně přístupné koaliční dohody. Cituji. Na základě výsledku obecních voleb konaných ve dnech 10. a 11. října 2014 se zastupitelé politických subjektů ANO 2011 a TOP 09 vyznávající principy demokracie, otevřenosti, transparentnosti, efektivnosti a dobré správy, při vědomí odpovědnosti vůči budoucím generacím ve snaze prosazovat program odpovídající strategii trvale udržitelného rozvoje a odpovědného nakládání se měním města, s cílem správy města tak, aby se obyvatelé města ve městě cítili spokojeně, byli na město hrdí, jakož i v úmyslu podpořit každého obyvatele jeho touze po vlastním štěstí, rozhodli vytvořit koaliční vládu města Příbram, na důkaz čehož dnešního dne, měsíce a roku uzavírají tuto koaliční smlouvu. Tak to bylo jenom znění preambule, podrobnosti. Já jsem nebyl dneska připravený na žádné vystoupení, protože toto první zastupitelstvo je vždycky s radostního obrázu. A myslím si, že je to správné. Já jsem zažil dvě takováto zastupitelstva a myslím si, že člověk potom rád na to vzpomíná, protože ta práce, konkrétní práce, ta začne už na příštím zastupitelstvu. Sociální demokracie byla ve vedení města od roku 2002 v několika koalicích, a to již bylo s občanskou demokratickou stranou, s SNK a evropskými demokraty, případně s panem magistrem Šmitem. Za tu dobu jsme ušli obrovský kus práce a věřte tomu, že řídit radnici a město nebude jednoduché pro nikoho. Velice mě mrzí to, k čemu dneska tady poledne nebo odpoledne došlo, že takovéto slavnostní zasedání bylo někým prostě narušeno a museli jsme pozdržet ten úvod. Co se týká sociální demokracie, jak se říká, třetí, když jsme byli 12 let vedení města, odejít do opozice není žádná ostuda. Je to normální demokratický vývoj, že po třech volebních obdobích jdete do opozice. My jsme takto rozhodli již v neděli po volbách, že odcházíme do opozice a budeme vykonávat tuto opoziční roli na každém jednání zastupitelstva. Sám za sebe a za sociální demokracii můžu říct, že budeme konstruktivní opozicí. Pokud bude potřeba, budeme o to požádáni, tak pokusíme se i pro město něco udělat, případně pomoci. Neznáme žádné programové prohlášení této vlády nebo této koalice, která se dneska ujímá moci. Takže připravíme si potom i výstup na to programové prohlášení. Jinak musím oponovat, že prohlášení koalice nebo koaliční smlouva, já mám dojem, že my jsme jim také zveřejnili minulou koaliční smlouvu i programové prohlášení. Já bych si na tomto místě, protože jsem byl 12 let v zastupitelstvu a mám tu šanci pokračovat, což někteří, kteří se tady třeba až 20 let pokouší dostat do zastupitelstva, tak tu šanci neměli. Takže jsem rád, že jsme se dostali do zastupitelstva a budeme dál pracovat.
Já bych chtěl poděkovat všem těm zastupitelům, s kterými jsem měl tu čest být na zastupitelstvu za těch 12 let. Chtěl bych poděkovat všem úředníkům a zaměstnancům městského úřadu a našich organizací, protože si myslím, že odváděli dobrou práci. Chtěl bych poděkovat všem voličům, kteří samozřejmě volili sociální demokracii a věřím tomu, že mě nesklameme a za 4 roky budou nové volby. A chtěl bych samozřejmě pogratulovat vítězům, protože si myslím, že do demokratické společnosti to patří a popřát jim silné nervy a aby prostě nějakým způsobem vládli a uvidíme, my je budeme hodnotit podle konkrétní práce, kterou prostě udělají. A to vám tady můžu slíbit za sociální demokracii. Takže, pane starosto, přeju vám hodně štěstí do vaší 4. práce i celé radě. Děkuji. Vážený pane starosto, vážení členové rady, vážené zastupitelky, vážení zastupitelé. Já samozřejmě jménem občanské demokratické strany přeju vám vítězů na úspěchu. Na druhou stranu musím říct jednu věc. Nemůžu souhlasit s panem starostou s tím, že pokud někdo se zdrží hlasování, že je proti. To tak není. Prostě demokratická společnost má tyto regulační mechanismy a přijímá je. My jsme se mohli bavit o tom, jakým způsobem byl volen mandát paní bakalářky Ženíškové. My jsme hlasovali stejně a stejný počet nebyl. Proto nechci zabíjet do detailu. Já chci říct, že já vždy budu hlasovat pro to, co při pragmatu přinese prospěch. Nebudu nikdy říkat, oni přijde s tím, já budu proti. Ne, pokud budu cítit, že je to tak správně, to jsem vždycky říkal a vždy dělal, tak to budu prostě volit. Já přijdu při pragmatu, aby tato změna přinesla možná lepší úspěchy, než my jsme měli v té koalici minulé. Já si myslím, že město předáváme ve velmi dobrém stavu. I když před volbami se říkalo mnoho o tom, že město je na tom špatně, není tomu tak. Když se podíváte na zadluženost města, tak je skoro nejnižší příčce v České republice. Když se podíváte na to, jak město je dneska zbudováno, kolik má nových investic, tak musíte uznat, že tomu tak není. Ale beru to, že v té předvolební kampani se používají různé věci, my jsme se nějak nebránili, protože jsme si mysleli, že přítomáci to vidí. Ale zase na druhou stranu musím říct, že 20 let jsem zastupitelstvu a pravděpodobně budu tak 24 let a asi ta změna musela přijít. Proto říkám, přeji vám mnoho úspěchů a doufám, že tu přípravu posunete o něco dál. Děkuji. Pane doktore, jestli dovolíte, já jsem nepochopil vaše zpochybnění mandátu paní bakalářky Ženíškové. Mohl byste to prosím vysvětlit? Pane starosto, nebylo to žádné zpochybnění mandátu. Já jenom říkám, že vy tvrdíte, že kdo hlasuje, že se zdržuje, že je proti. Tomu tak není. Matematicky ano. A jak to souvisí s paní Ženíškovou, prosím? Ne, já jsem mluvil o vaší koalici, která hlasovala jednotně do určité chvíle, respektive o těch, kteří hlasovali, a neberte to osobně, a doufám, že ale to taky nebere. Prostě to tak je, všichni to viděli, takže nemá co se v tom pitvat. Jenom říkám, že když se zdržím hlasování, že nejsem, nemusím hlasovat proti, zdržím se hlasování a to neznamená, že jsem proti. Prostě opozice většinou nehlasuje pro koalici na tom úvodním zastupitelstvu. To tak prostě je. Dobrá, takže já jsem to nepochopil, proč do toho byla zatažená zrovna paní Ženíšková. A když už jsme teda u toho, tak já si dovolím na to reagovat. Již od středověku je výsadní povinností měst pečovat o ty, kteří se o sebe starat nemohou. Dosavadní vedení města nemělo právo na tuto svoji povinnost rezignovat. A vy, pane doktore, jste to sice neměl v gesci, ale byl jste jediný lékař. Teprve s příchodem paní Aleny Ženíškové do farní charity Příbram byly mnohé zdravotní a sociální služby
bez okázalosti, bez publicity a prakticky bez pomoci města Příbramy masově zpřístupněny všem. Město do budoucna bude povinno převzít otěže této služby občanů do svých rukou a já skutečně na hony daleko nevidím příhodnějšího adepta na tuto roli než paní bakalářku Ženíškovou. Takže znovu říkám, nelíbilo se mi, že jste zatáhli její jméno do naší půdky a mrzí mě, že důstojnost této chvíle, v tuto chvíli si myslím, už narušena takovýmito zbytečnými replikami byla. Já si dovoluji poprosit, abychom už dále tuto diskuzi neprotahovali a dali možnost vyjádřit se eventuálně občanům, pokud mají zájem. Samozřejmě máte právo, ale pane starosto, nechci vůbec zesvěcovat tento okamžik. Ba naopak, myslím se, že nebudu vůbec mluvit. Já nic takového, co vy zde říkáte, jsem nikdy nepronesl. Ale musím oponovat proti tomu, co jste v tuto chvíli řekl, že město Příbram mělo povinnost. Já jsem byl ten první, který usiloval o to, aby byl komunitní plán. A komunitní plán přesně říká, co město má požadovat, ale ne po městě, ale po všech ostatních organizacích. A pokud to tady dosaženo, tak město to musí nahradit. A to jsem všechno udělal. Já si myslím, že o všechny občany bylo postaráno. Pochopitelně, každý může mít na to jiný názor. To ovšem neznamená, že někdo má pravdu a někdo nemá pravdu. To je věc diskuze, odborné diskuze. A já se cítím být stejným partnerem paní Aleně Ženíškové, jako ona vůči mně. My si to můžeme vyříkávat odborně, ale nemůžeme říkat, že město se nepostaralo. Pane starosto, v tomto případě si myslím, že to je zbytečný útok proti mně a je to faul. Ale znovu říkám, nehodlám o tom dále diskutovat, protože myslím si, že se najde prostor, kde si to všechno vyříkáme. Děkuji. Tak, má ještě někdo nějaký příspěvek ze zastupitelů do diskuze? Vážené dámy, vážení pánové, já bych jenom krátce, jako bývalý starosta, abych si dovolil také poděkovat za hlasy, které mi byly dány ve volbách, protože to cítím jako závazek osobní. Za druhé, chtěl bych poděkovat všem svým bývalým kolegům, já jsem řekl bývalým, oni to budou i mý současní kolegové, protože zůstanu pracovat na městské realitní kanceláři na správě budov, chtěl bych jim poděkovat za pomoc při řízení města.